mistrovského poháru, takže předávám slovo Dušanu Mendlovi. Přesně tak. Reportér Petr Kasanová. Tam říká to nejpodstatnější. Pojďte se ale ještě v rychlosti podívat na dnešní zápasy. Slavia Liberec 1-2, Brno Olomouc také 1-2, Zlín Příbram 0-2, Jablonec Teplice 2-0, Plzeň Budějovice 2-4, Blšany Opava 4-3 a Žižkov Synod 0-1. No a tady už je šéf Českomoravského fotbalového svazu Jan Obst předává novopečeným mistrům ligy, tedy hráčům Baníku Ostrava, mistrovské medaile. Takže na pódiu jako první lékař Jan Laštůvka, dále David Bystroň, Petr Drozd, Martin Čížek, Pavel Besta. Pochodují další a další. Samozřejmě také Radek Čížek. Baník Ostrava slaví titul po dlouhých 23 letech a po čtvrté ve své historii. Poprvé to bylo v roce 1976, pak v roce 80, 81 a také letos. Jediným mužem, který byl u všech 4 titulů, je asistent trenéra, bývalý vynikající gólman Pavel Michálek. Když jsem s ním před zápasem mluvil, říkal, že si vzpomíná, když v roce 1976 jeli sem do Ostravy z Plzně vlakem, přijeli v 5 hodin ráno a na nádraží je čekalo 9 fanoušků. Ten letošní příjezd v minulém týdnu z Olomouce byl úplně o něčem jiném, protože na Masarykově náměstí čekal na baníkovský autobus dav fanoušků, kterých mohlo být tak 3, možná 4 tisícovky. Tady je také Aleš Neumierth, ani ten nechybí u velkého dne ostravského fotbalu. Je to největší úspěch Ostravy v české historii. Nejlépe byl na tom před 10 lety, získal 3. bronzovou příčku. A zajímavé je také, že ještě 3 roky zpátky skončil v lize na 14. místě. Si právě přišli také asistenti Vrba a Michálek, o kterém byla už řeč. Je to pochopitelně největší úspěch nových majitelů. V lednu 2003 koupili Baník za 60 milionů korun bývalý tenisový reprezentant Daniel Vacek, který žije ve Švýcarsku, ve vlasti své ženy, ale samozřejmě si nenechal tuhle slávu jít. No a tenhle potlesk, který slyšíte, patří muži, který stál celou sezónu na trenérské lavičce, a to je František Komňacký. Na první místo je zvyklý, protože dovedl do ligy Synod a Zlín, také slavil úspěchy na Slovensku. V Kuchově získal pohár, také slavil slovenský titul. Ale tohle vítězství považuje ve své kariéře za zatím nejvýraznější. A kapitán Radek Látal, velká hvězda, který si zkusil také zahraniční angažmá, bude tím, kdo pohár zvedne nad hlavu. Letošní euforie samozřejmě strhla všechny obyvatele Ostravy, staré i mladé. Výrazně k tomu dopomohlo samozřejmě i klubové vedení, které přišlo s novým programem klubových karet.
Divákům, kteří si je zakoupili, byly umožněny slevy v obchodech, dále samozřejmě dárkové balíčky, nebylo CDčko, hymna, reklamní předměty a tak dále. A samozřejmě vedení motivovalo i hráče v průběhu celé sezóny, protože za každého nad 5 000 diváků připadalo 10 korun. To znamená, že když bylo vyprodáno, do kabiny putovalo 130 000 korun a za každý třetí gol v zápase byla vypsána také vždycky 100 000 prémie. Takže po všech stránkách to tady v Baníku šlo dobrou cestou. Zaslouženě po celou soutěž, byl v podstatě v čele tabulky. Jejich atraktivní hra z podzimu samozřejmě trošičku utrpěla na jaře, tam samozřejmě k tomu patří i ta psychika, tlak na hráče byl větší a zvládli to fantasticky. Tady ještě jednou přehled výsledků. Slavia Liberec 1-2, Brno Olomouc také 1-2, Zlín Příbram 0-2, Jablonec Teplice 2-0, Plzeň České Budějovice 2-4, Olšany Opava 4-3 a Žižkov Synod 0-1. Bylo to kolo hostů. A takhle vypadá tabulka po 29. kole. Samozřejmě na prvním místě trůní Ostrava se 60 body, druhá je Sparta z 55, třetí Olomouc, to si pomohla, čtvrtá Slavia, pátý Synod, Český Liberec, 7. Zlín, 8. České Budějovice. Devátý Jablonec, 10. Teplice, 11. Příbram, 12. Opava, 13. Brno, 14. Blšany, 15. Žižkov a 16. Plzeň. Takže poslední kolo bude v závěru ještě hodně zajímavé. Samozřejmě nechybí, jak jinak při velkých oslavách, šampaňské. Domácího připravili na litry. To je Pavel Besta, největší hecíř baníkovské kabiny. Teď Matušovič a Štůvka prvními, kteří si vychutnávají doušky šampaňského. Samozřejmě teprve dnes jsou ty oslavy tak, jak mají být, to znamená před domácím vyprodaným hledištěm. Pokud něco uslyšíme v této fantastické atmosféře, tak předávám slovo Petru Kasanovovi. Já mám u mikrofonu Marka Heinze, střelce Baníku v dnešním zápase, také nejlepšího střelce ligy. Marku, jaké to jsou pocity? Už jste si to vychutnali sice před týdnem, přesto je to něco jiného s vlastními fanoušky? Tak je to něco jiného tady na domácí půdě v Ostravě, takže je to takový, že jsme dostali ten pohár, takže je to jako kdyby tak na ostro. Marku, jak to bude s vámi, jak to bude s celým týmem dál v boji o postup do Ligy mistrů? Kdo z vás má myšlenky na to, aby odešel? O vás je určitě zájem. Tak já nevím, že by o mě byl zájem nějaký, takže říkám, tohle není otázka pro mě, ale pro naše vedení a jak bude vypadat tým pro Ligu mistrů, já nemůžu na tuto otázku odpovědět, protože to nevím. Fanoušci jsou fantastičtí, přestože jste se rozloučili s tím domácím publikem porážkou. Čím to bylo? Měli na to vliv taky trošku ty oslavy, bouřlivé vlastně třídenní oslavy titulu? Tak my jsme dělali jenom jednu oslavu a myslím si, že tohleto na to vliv nemělo. My jsme dostali hloupý první gól a druhý gól ještě z hloupější penalty a pak jsme Spartu vlastně ničemu nepustili a tlačili jsme je. Bohužel jsme dali jenom jeden gól a je to škoda, no, že jsme se rozloučili takhle, ale říkám, takový je někdy fotbal. Marko, když se ohlédnete za tou celou mistrovskou sezónou, který krok byl nejdůležitější? Tak všechny zápasy byly nejdůležitější, no, prostě já říkám, my jsme si ten titul prostě zasloužili a ne prostě nějakýma debilníma kecama prostě v novinách, ale my jsme si zasloužili tím, co jsme předvedli celou tu sezonu vlastně na hřišti. Je Baník schopen tohle postavení udržet? Bude potřebovat hodně posílit?
Tak jestli se tohle mužstvo nerozpadne, tak si myslím, že nějaký posily by mohly přijít, ale nebude to moc nutné, protože máme kvalitní kádr a můžeme se poprat s každým mužstvem. Budete přemlouvat Radka Látala, aby nekončil? Tak tohle není na mě, prostě tohle rozhodnutí je na Latošovi a buď se rozhodne, že skončí, anebo ne, ale já si troufám tvrdit, že asi ještě neskončí. Věříte tomu, že neskončí? Myslíte, že ta motivace zahrát se Ligu mistrů je obrovská? Tak já si myslím, že na konci kariéry hrát Ligu mistrů by nebylo špatně, takže si myslím, že to ještě rok prodlouží. Marko, děkuju. Tak samozřejmě Baník si titul ligový primát zaslouží, o tom není sporu. Uvidíme, jak se mu povede samozřejmě v Lize mistrů, protože podle národních koeficientů na tom Baník je samozřejmě hodně špatně a dostane ve třetím předkole hodně silného soupeře. Stejně jako se to stalo před časem Liberci, který hrál proti AC Milan nebo Teplicím, které museli změřit své síly s Dortmundem. Ale samozřejmě je to jenom fotbal, míč je kulatý, takže nezbývá než držet palce, aby se další český tým, tak jako třeba Sparta, dokázala téhle nejprestižnější klubové soutěži světa, Evropy, prosadit. Takže tohle je pohled na pohár v letošním ročníku. Si ho vybojovali na trávníku hráči Baníku Ostrava. Tady to bude asi ještě nadlouho, protože ani hráčům, ani fanouškům se z trávníku nechce. Takže s tímto se s vámi loučíme, samozřejmě za týden posledního ligového kola tohoto ročníku. Nashledanou.